Co vás napadne, když se řekne Václav Havel? No, když se řekne Václav Havel, tak mě napadne, že to je člověk, který vlastně díky tomu, co prožil a jak se choval ve funkci prezidenta, způsobil, že jsem se v zahraničí začal cítit být hrdým Čechem. Asi takhle. Jaká je na něj vaše nejsilnější vzpomínka? Já mám těch vzpomínek celou řadu, velice, asi taková ta nejemocionálnější je ta úplně první, na kterou jsem si vzpomněl v roce 89, ještě teda před převratem na Bratislavské liře, to bylo tuším někdy v červnu 89, kdy se ke mně tehdy přihlásil, když nesl John Baezové kytaru tam v zákulisí před naším společným vystoupením a můj brácha to potom vyfotil, ta fotka je docela slavná, tak to je taková, bych řekl, jako vzpomínka. Jinak jsme se pak potkávali velmi často, i když já jsem nikdy nepatřil k okruhu jeho nejbližších, tak díky tomu, kde jsme byli a jak jsme byli, tak jsme se potkávali často, ale na tuhle vzpomínku asi mám asi nejsilnější dojem. Kdybyste s ním dnes mohl mluvit, co byste mu řekl? Kdybych s ním dneska mohl mluvit, tak asi bych se ho zeptal, co by se dalo udělat pro to, aby se trošku obnovila důvěra lidí. Já myslím, že největší problém současnosti je totální nedůvěra v cokoliv. Nejenom ve stát, ale prostě v cokoliv, co kolem nás je. Třeba by věděl, jak na to. Já bohužel to nevím a považuji to za největší problém současnosti.